Takže naše party se jmenuje La Femme. A La Femme, jak už název jako napovídá ten překlad francouzský, je žena. A celá ta naše party je o ženské kráse, o ženských původech, o různorodosti ženské krásy a nejen o fyzickém vzhledu, ale i o tom, co je uvnitř té ženy, všechny její stránky, od té nejněžnější po tu drsnější, která se projeví v druhé části přehlídky, to znamená první přehlídka, která bude trošku, dal by se říct, retro, a druhá část, kterou my mezi sebou nazýváme fetiš, ale fetiš to jako takový není. Zároveň ještě tam má výstavu Therese Rozier, která maluje ve stylu pin-up a burleska. Vlastně zachycuje ty ženy v těch jejich nejkrásnějších pozicích, pózách a životním stylu, dá se říct, pro nás. Tak všichni se můžou těšit na můj naprosto tradiční a klasický způsob tvorby. Tentokrát se bude jednat o trošku peprnější téma. Samozřejmě pořád tam bude ten styl, který je u mě úplně klasický, takže tam bude hodně jakoby pin-up a retro, ale bude to trošku zasahovat víc i do nějakého fetiše, což neznamená, že tam bude něco sprostýho nebo vulgárního, bude to jenom trošku více jako erotické. Bude to samozřejmě blízké s tím, co lidi můžou vidět přímo na té přehlídce. Je to spojení kresby a malby. Jako základ to vždycky rozpracuju kresbou, kterou potom doladím perokresbou a akvarelem, takže je to taková kombinovaná technika. S fotografií jsem úplně nic jako neskoušela, jediný co, tak prostě malování jako podle fotek, ale ne, že bych přímo zasahovala do té fotografie jako takové. Ten akvarel a perokresba je mi mnohem blížší než cokoliv jiného. V zásadě jsem se v tom našla, i když plánuju samozřejmě větší věci, znovu plátna, ale zatím na to není čas a prostor, takže to ještě jako potrvá chvíli, ale plánuje se to. My jsme se rozhodli tuhle akci uspořádat vlastně už ani nevím jak, ale myslím, že to vyplynulo prostě z našeho přátelství, z toho, že máme rádi stejný styl, čili tento trošku jako alternativní retro styl, který zahrnuje burlesku, ty ženy, oslavu ženství, to je taková naše životní filozofie, si myslím, kterou jsme chtěli prostě přemítnout i do životu jako jiných lidí, kteří třeba s tím nepřijdou tolik do styku, a zároveň i lidí, kteří jsou na tom stejně jako my a uvítali by takovouhle akci. S námi spolupracuje spousta lidí, za což jsme rádi. Tak je to Karese, kavárna Cukrkandl, dál Sachtikus, což je slovenský fotograf. Dělal nám i plakáty, fotil Lady Mozeliku i mne. Pak s námi spolupracuje ještě Morhájekom, který nám bude vytvářet nějaké gify. Dále samozřejmě jako i mé pomocnice, což je Claire a Kameko. A nejvíc s námi spolupracují samozřejmě modelky. Tak já modelky vybírám především podle toho, že mají svůj jedinečný půvab. Nejsou to běžné ženy, jak jako potkáváme venku, ale že mají něco v sobě výjimečného. Že mají určitý postoj těla, křivky, barvu vlasů, očí, cokoliv, co mě zaujme. A já je potom považuji za své muzy. Že ony mi dobíjí tu energii, tu ženskou energii, abych mohla dál tvořit, abych jakoby ukázala světu to, jak jsou nádherné, že samozřejmě může být krásný obraz, ale obraz potřebuje ten správný rám a já se snažím být tím rámem. Tak lidi se můžou těšit na něco opravdu unikátního, a to je scénka, kterou mám s Therese Rozier. Ryba bude mít kalhoty, což je něco, co jako lidi u mě neviděli snad nikdy. A pak další opravdový trhák, co tam budu mít, tak bude Lady Mozeleka, která vystoupí v novém kostýmu ode mě. Tady ten kostým jako takový je inspirovaný japonskem. Tak mimo obrazy mě to můžete vidět i předvádět, nejenom v rámci přehlídky, ale jak ji Širva zmiňovala, tak budeme mít takovou vtipnou scénku, která pramení z dob, kdy jsem před lety vystupovala v pražské burlesce. Vstupenky jsou k vyzvednutí v naší oblíbené kavárně Cukrkandl a dále jsou možné vyzvednout na obou pobočkách Karese, spodní prádlo. Tam určitě bych doporučila všem ženám zavítat, nebo i mužům, pokud chtějí, udělat radost svým drahým polovičkám. A jinak samozřejmě se nám kontaktovat jak já, tak Teres.
Tak co je to styl? Styl je něco, co lidi přijmou za své a řeknou a tak takhle já existuju, takhle já funguju a funguju podle tohohle stylu. A já se přiznám, že tohle to moc nemám ráda, protože si myslím, že každý a každá osobnost má svůj vlastní styl, akorát oni možná neví, protože lidé jako se snaží jakoby zakrýt nebo přidružit se k určité větší skupině, protože jsou v té skupině silnější, jako každý druhý říká, ale já nejsem sám, je nás víc. A to si myslím, že je dost jako velká chyba. Jako zase na druhou stranu jako rozumím tomu, protože asi to dělal někdy v životě každý a snažil se přidružit nějaké skupině. Ale myslím si, že člověk jako takový má o sobě nějakou představu. Má představu, když mluví s lidmi, když jedná s lidmi, že nějak vypadá. A podle mě je důležité, aby ta jeho představa a to, jak opravdu vypadá a jak působí na lidi, tak aby byla v rovnováze. Že ve chvíli, kdy ti lidé opravdu vypadají tak, jak se cítí uvnitř, tak jsou v nějaké rovnováze a jsou svý a jsou celiství. A to si myslím, že je hrozně důležité. A proto ty ženy, které mi chodí na přehlídku, tak já nikdy neberu jako věšáky nebo prostě jako ženy, na které navleču nějaké své modely. Ale vezmu si každou zvlášť tu ženu a udělám pro ní model, který ji vystihuje, který vyjadřuje nějakým způsobem nebo který lichotí tak, že ona se v něm cítí skvěle. A myslím si, že to potom na té přehlídce je vidět. No, já si myslím, že jsme se jako rozhodli tohle vážně uspořádat, protože jsme masochisti, kteří se vyžívají v tortuře, protože není to úplně lusknutím prstů, i když spousta lidí se to myslí, tak je na tom spoustu práce. Možná nevím, jestli je tam víc tý fyzický zátěže nebo tý psychický, ale není to úplně jako taková pohodička, jak se zdá. Každopádně i tak se na to hrozně moc těšíme, protože ten výsledek vždycky stojí za to. A prostě člověk, když vidí, jak ty lidi zářejí a opravdu je ta akce baví a jsou nadšený, tak to je takový pohlazení pro nás pro tom. Jo, no, oči. Já se ještě luknu. Takže se budu pak alkohol. Nejsem. Je to peklo. Cajk.